Zájem o letní dovolené v předprodeji je podle prodejců se začátkem roku vyšší než v roce 2019, tedy před příchodem covidu. Jednou z tradičně oblíbených destinací pro obyvatele Česka je Chorvatsko. To se začátkem ledna vstoupilo do schengenského prostoru, což znamená mimo jiné konec hraničních kontrol. Současně balkánská země zavedla euro. Čekali jste to, že bude taková fronta? Ani ne, no. Jiný přechod nepoužíváte? Použili jsme, navigace nás zklamala tentokrát. Takhle cestovali Češi do Chorvatska v minulých letech. Občas strávili kvůli kontrolám hodiny v kolonách. To se příští rok změní. Ministři vnitra Evropské unie totiž schválili přijetí Chorvatska do Schengenu, společného prostoru bez kontrol na vnitřních hranicích. Na souši a na moři skončí už 1. ledna. Letiště se připojí 26. března. Tradičně ke dni, kdy se střídá čas a taky letový řád. To samozřejmě znamená velikou úlevu. Znamená to cestování bez pasů, znamená to cestování bez hraničních kontrol. Chorvatsko své balkánské sousedy předbíhá i v začlenění do měnové unie. Od ledna zavádí euro. Dovolená na Jadranu se tak zjednoduší hned dvakrát. Kromě čekání na hranicích odpadne i schánění kun. Petr Obrovský, Česká televize, Brusel. Cestování do Chorvatska teď bude tématem pro rubriku Drahé Česko. Ve vysílání zdravím Ladislava Skácala, generálního ředitele cestovní kanceláře Adria Databanka. Dobrý den. Dobrý den. Tak je už nejvyšší čas bavit se v lednu o letní dovolené v Chorvatsku, nebo je to ještě trochu předčasné? Jednoznačně nejvyšší čas. Již v loňském roce se ukázalo, že Chorvatsko bylo poprvé za našich 23 let činnosti vyprodáno již někdy v polovině července a několik týdnů prakticky nebylo co prodávat, když v našem systému máme zhruba 14,5 tisíc ubytovacích jednotek. Ukazuje se, že nejlepší domy přímo u pláží, na ostrovech i na pobřeží, krásné vily, domy s lepšími cenami se velice rychle prodávají již nyní. Takže kdo bude čekat, jednoznačně bude paběrkovat. V hlavní sezóně zbydou prostě objekty, které jsou na horších pozicích a za podstatně vyšší ceny. To znamená, ani takové to oblíbené last minute nemá cenu v tomhle případě očekávat? V Chorvatsku, nebo respektive náš rezervační systém, který letos vstupuje do 24. sezóny, rozhodně bych nesázel na last minute, rozhodně first minute, co nejdříve. Jedna z největších změn je, že Chorvatsko zavedlo euro. Co přesně to podle vás bude znamenat pro turisty? Zavedení eura se v našich médiích setkávalo v minulých dnech i s různými spektakulárními články o zdražování a tak dále. Chtěl bych to uvést na správnou míru. Je normální, že země, která přejde na euro, že se zde objeví řada obchodníků a jednotlivců, kteří to chtějí zneužít. Jenže chorvatská vláda v čele s Andrejem Plenkovičem opravdu velmi razantně proti těmto firmám a lidem postupuje. V minulých dnech vyslali několik set inspektorů do celého Chorvatska, kteří monitorují situaci a firmy, které neoprávněně zdražili, tak na to upozorňují, budou vyžadovat návrat k cenám k 31.12. přesným kurzem a kdo to nebude dělat, bude sankcionován. Takže nepředpokládám nějaké zásadní velké změny, spíše zaokrouhlování. Čili teď očekáváte i korekci směrem dolů, že by došlo k tomu zlevňování, jak jste naznačil? Určitě. Podívejte se, já jsem neustále ve spojení s Chorvatskem, mnoho přátel, partnerů a tak dále. Víceméně nikdo mi neřekl, že by si zatím stěžoval, že by se něco dělalo. Všichni jako klid, buďte v klidu, situace se stabilizuje. Trh sám za sebe mluví. Je logicky, když půjdete ve Splitu na Rivě dát si kávu, tak si nedáte kávu v kafiči, kde bude stát 3 eura, ale půjdete o 10 metrů vedle, kde bude stát třeba 1,5 eura nebo 2 eura. To stejné bude v restauracích, to stejné bude, takhle bude fungovat trh prostě. Když pomineme některé obchodníky, kteří tedy chtěli využít situace a tak uměle zvedli ceny s příchodem eura, tak stejně tady máme nějakou inflaci, jak v Česku, tak i v Chorvatsku. Tak jak moc letní dovolená v Chorvatsku zdraží? Víceméně podle našich zkušeností skoro každou sezónu majitelé o něco zvedají, nebo každou druhou. Nikdo nezvedne 5 let, někdo zvedá každou sezónu o něco. Taky vidí, jak funguje trh, jak se jeho objekt prodává. Ale letošní zvedání, no tak někdo zvedne o 10%, někdo o 20%, někdo vůbec, jak jsem řekl. Ale vemte si, jaké jsou průměrné ceny. Například v před a v po sezóně, červen, září, prodáváme velmi kvalitní objekty třeba přímo u moře za 350 až 550 korun. V sezóně takové apartmány můžete zehnat i za 600-700 korun.
vily dražší, vily luxusní, z bazény, jsou už od 1000 korun nahoru. To jsou ceny, které jsou mnohdy nižší než podstatně méně kvalitní ubytování třeba u nás v Jeseníkách. Co se týče potravin, jak jste říkal, vy máte přehled, máte tam řadu přátel. Vyplatí se lidem, kteří si na dovolené chtějí sami vařit, vozit potraviny z Česka, nebo je lepší nakupovat až přímo na místě? V žádném případě nevozit z České republiky, není to důvod. Kdo samozřejmě má v oblibě nějaké speciality, tak ať si veme sebou, ale jinak chorvatské obchody s potravinami jsou supermarkety na pobřeží, na ostrovech, jsou velmi kvalitně vybavený, čistý, velký výběr, mnohdy větší v těchto řetězcích, které působí u nás a kvalitnější než u nás. A ceny rozdíly jsou minimální. Jo? Samozřejmě velkou roli hraje, jaké je to letovisko. Jo? Nějaké prostě dražší letovisko, jako třeba město Hvar na Hvaru, nebo já nevím, Dubrovník, zde jsou ceny vyšší, ale v průměru ty ceny jsou velmi podobné. Dokonce v jižní Dalmácii, kde se pohybují velice často, jsou mnohdy ceny nižší než v České republice. Jaký vliv má ta aktuální situace, tedy poměrně vysoká inflace, ekonomická recese, na poptávku po zájezdech? Je vidět, že lidé šetří? Obáváte se, že bude menší poptávka? Přesně naopak. Již v loňském roce byl opravdu veliký boom. Jak jsem řekl, vyprodáno bylo několik týdnů, již od konce července byl velký problém. Poprvé v dějinách, co pamatuju, to jsme 24. sezona, se stalo, že nám volali lidi úplně prostě v koncích, že kteří nejeli přes nás, jeli na pas blind, tak se říká, bez toho, aby si ubytování koupili. A tito lidé prostě, stalo se, že jedna rodina hlásila, že se otáčí, jedou do Česka. Někteří přespávali v autech prostě, nebo prostě zehnali velice špatné ubytování někde daleko od moře. Takže v letošním roce pozorujeme to stejné. Již podzim, kdy prodáváme od podzimu, že jako už sezónu, již podzim byl silnější než v loňském roce a nyní to potvrzují i čísla v lednu. Je možné, že ty dvě zásadní změny, tedy vstup do šengenského prostoru a přijetí eura, přiláká do Chorvatska ještě víc lidí, třeba i z dalších evropských zemí, které tam doposud tolik necestovaly? Já jsem přesvědčen, že to je zcela jisté. Pojďte se, vemte si Schengen, představte jako nějakou pevnost a zdí této pevnosti se posunuli daleko na východ, na hranice se Srbskem, Bosnou a Černou Horou. A ta pevnost prostě otevřela, Chorvatsko zrušilo před pár dny 73 hraničních přechodů. Prostě se zvedly rampy a lidé mohou teď bez kontroly pasů a občanských průkazů volně výjíždět dovnitř, což podstatně zkrátí dobu cestování, pohodlnost cestování. Jak jste viděli, pamatujeme si všichni prostě miliony Čechů, ty mnohakilometrový, mnohahodinový fronty v umorným vedru, v sobotách, o nedělích, o velkých svátcích, to nyní, toto je již nyní minulostí. No a neobáváte se toho trochu z pohledu turistů, že by byly příliš přeplněné pláže a tak podobně? Já si myslím, že už moc víc nemohou být přeplněné. Samozřejmě ty lidé reagují tak, že, a my jim to sami radíme jako expertně na Chorvatsko, aby prostě v případě, že pláže nějaká je přeplněná, tak se posune o pár kilometrů dál. Dneska má každý chytrý telefon. Když ne rodiče, tak jejich děti se v tom velice dobře vyznají a velmi lehce najdou lepší pozice a i s hodnocením na internetu a tak dále. Takže lidi toto opravdu využívají. A platí pořád, že Chorvatsko je nejlevnější možnou variantou dovolené u moře, nebo už se to mění třeba i vzhledem k levnějším letenkám do některých jiných destinací? Mně se v prvé řadě nelíbí mluvit o Chorvatsku jako o nejlevnější destinaci, protože proto není žádný důvod. Chorvatsko, který má nejkrásnější moře a ostrovy minimálně v Evropě, který má jednu z nejlepších dálnic v Evropě s fantastickou infrastrukturou, které má vynikající služby v přístavech, které jsou modernizované, kdy Jadrolinia nasadila moderní velké trajekty, rychlé katamarány, kdy jsou obrovské investice do turistiky, do změn pláží, modernizace, do nádherných kamenných promenád. Není důvod, aby Chorvatsko bylo levnější než nějaká Itálie, Francie nebo Španělsko. Ještě možná radu na závěr, jaký způsob dopravy do Chorvatska je aktuálně nejvýhodnější, tak aby bylo dobře vyváženo, řekněme, pohodlí, ta časová stránka věci, co se teď nejvíc vyplatí? My vždy doporučujeme, takhle naše klientela je z 98%, jsou to vlastně rodiny a přátelé, kteří jezdí osobními automobily. Vzhledem
ke kvalitě dálnice. Například z Brna sednete, jedete pořád neustále po dálnici až dolů, prakticky do destinace, maximálně posledních 20 minut třeba jedete mimo dálnici, ale zase po kvalitních cestách, většinou kvalitnější než v České republice. Cestování nyní v moderních, klimatizovaných, pohodlných autech po dálnici, která má super infrastrukturu s moderními pumpami, restauracemi a hotely, je velice pohodlné, kdykoliv můžete zastavit, odpočinout si. A rozhodně já teda z mého hlediska, z našich klientů doporučujeme cestování autem, ale nabízíme klientům nebo doporučujeme, aby necestovali v sobotu, což i nyní už se může stát vlastně minulostí vzhledem k Schengenu, ale ten nápor bude vždycky větší. Prostě nabízíme mimo sobotní nástupy a lidé toho velice využívají. Radí Ladislav Skácal, generální ředitel CK Adria Data Banka. Moc krát díky. Děkuji za pozvání. A další vysílání Drahého Česka začíná v 15.45. Náš host bude v tomto čase odpovídat na dotazy týkající se třeba toho, jak ušetřit při pořizování letenek. Ptát se můžete i vy, otázky zasílejte na adresu drahé Česko@ česká televize.cz nebo nám můžete zanechat